Zidane zpátky v Realu Madrid. V dnešním videu si rozebereme, jestli se rozhodl správně, proč odešel, podíváme se i na Real Madrid, jakou udělal Real chybu při jeho náhradě, souboj Pereze se Zidanem a jaký si Zizu vyjednal podmínky. No a nesmíme zapomenout ani na ideální sestavu Zidana ze současných hráčů. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dnešní video bude o Zidanovi, ale pokud byste chtěli Práža manažer o Reálu, o tom, jak by měli posílit současný tým, tak tam dejte aspoň 2000 lajků a do komentářů napište hashtag Práža manažer. A já tam rozeberu možná i trošku změnu rozestavení, kterou načrtnu už v dnešním videu, ale primárně bych se podíval, jaký hráče by mohli koupit, jaký hráči jsou reální, případně jaký hráče bych koupil já. Ale to si nechám až do příště, takže jestli chcete, dejte tam like, ale teďka už pojďme k dnešnímu videu. To, že je Zidane znovu trenérem Realu Madrid, už všichni víme. Já bych se ale vrátil trochu zpětně ještě do momentu, kdy se Zidane rozhodl rezignovat na post hlavního trenéra. Byl to těsně po dalším vítězném finále Ligy mistrů, konkrétně třetím v řadě. To, co předtím nikdo nikdy nedokázal ani dvakrát, dokázal Zidane dokonce třikrát. Obhajit nejslavnější klubovou trofej ve fotbale. V lize sice už tak úspěšný nebyl, ale na to se ve finále nikdo ptát nebude, protože když získáte tu nejcennější trofej, nikoho nebude zajímat, jaký jste skončili v lize. Samozřejmě pro nějakou lepší dominanci a lepší odkaz je skvělý, pokud vyhráte i ligu, ale ve finále to, co všechny zajímá, je, kdo vyhrál Ligu mistrů. Protože každý tým může vyhrát svoji ligovou soutěž, ale vítěz Ligy mistrů je každý rok jenom jeden. A proto si myslím, že ta Liga mistrů je tak speciální, že prostě na ty výsledky v lize se může i zapomenout. Přesto se ale Zidane rozhodl skončit a můžeme teď spekulovat, jestli Ronaldo skončil kvůli tomu, že věděl o odchodu Zidana, nebo naopak Zidane v týmu nechtěl pokračovat bez Ronalda. Pravdu se už ovšem nedozvíme, ale můj pohled je takový, že Pérez zkrátka nebyl ochotný do kádru dostatečně investovat, protože se vyhrávalo a myslel si, že není potřebná další změna, s čímž Zidane nesouhlasil a proto raději skončil. Z mého pohledu klíčové a velice odvážné rozhodnutí, protože odejít do týmu, který třikrát v řadě vyhrál Ligu mistrů, určitě nebyl ten nejjednodušší tah. Jo, prostě vemte si, že jste v týmu, který vyhrává a přirozeně z něj nechcete odejít, ale možná Zidane už cítil z nějakých hráčů, že nejsou tolik motivovaný a co si budeme povídat, ta poslední Liga mistrů byla nejméně přesvědčivá ze všech. Jo, prostě na Reálu bylo vidět, že už jim trochu dochází dech a bylo to i s tím Ronaldem, jo, takže bylo přirozené, že v momentě, kdy Ronaldo teda odejde, tak to prostě půjde o dost dolů a představte si scénář, ve kterém by Zidane zůstal. Pérez by mu nikoho nepřivedl a on by vypadal jako úplný blbec, že výkony šly takhle dolů. Jo, a všechno by se říkalo, že to byla zásluha Ronalda, ne zásluha Zidana. Jo, ale takhle, podle mě to byla zásluha obou dvou, ale to je zase téma, do kterého nechci zabíhat. Každopádně nebylo to jenom o Ronaldovi, nebylo to jenom o Zidanovi a zároveň to nebylo ani o nich dvou. Byla to kombinace celého týmu, ale primární roli měl určitě Ronaldo se Zidanem. Každopádně, než se ale k Zidanemu vrátím, rád bych se věnoval jeho náhradě, kterou byl Lopetegui. Ze všech stran kritizovaný, protože to byl právě on, kdo od Zidana převzal vítězný tým, ale nedokázal na něj navázat. No, z mýho pohledu to nebylo angažování Lopetegiho špatným krokem. Z mýho pohledu to byl celkem logický a dalo by se říct i dobrý tah. Ale, co si já myslím, je to podle mě velice kvalitní kouč, který sice v žádném klubu neměl nějak extra úspěchy, ale dokázal vrátit lesk španělské reprezentaci, která pod ním hrála nejenom pohledný fotbal, ale zároveň měl velice pozitivní výsledky. V Reálu mu to sice nevyšlo, ale podle mého názoru by za těchto podmínek neuspěl prostě vůbec nikdo. Jo, tým prožil totální vrchol, takže přirozeně přišla ztráta motivace, navíc v kombinaci s odchodem nejlepšího hráče týmu to byla smrtící past. Jo, vemte si, že vám prostě nikdo nepřijde do týmu, který je bez motivace. Jo, dobře, přišel Vinicius, ale nemůžete to stavět na klukovi, který mu je 17. Nahradil ho potom Solari, což jsem samo o sobě neviděl jako nějaký špatný krok, zná klub, takže jako dotažení sezóny to mohlo být správný řešení, ale co jsem nechápal, tak po pár relativně úspěšných zápasech dostal okamžitě smlouvu na 3 roky. Za mě totální nesmysl, protože klub neměl vůbec žádný důvod mu dávat dlouhodobou smlouvu, ale jakože absolutně žádný. V klidu mohli počkat na konec sezóny a až poté se rozhodnout.
Jo, prostě i kdyby měl velice až nějak nadstandardně velký výsledky nebo kvalitní, tak by prostě mu mohli tu smlouvu nabídnout později. Ale také prostě třikrát vyhrál v lize, což samozřejmě trošku přeháním, a okamžitě mu dali smlouvu, jako kdyby to byl druhý Zidane. Jo, za mě hodně ukvapený rozhodnutí. Nejsem zastáncem toho, že by se měly tyhle smlouvy dávat dočasným manažerům. Dočasný manažer má být do konce sezóny. V momentě, kdy do konce sezóny potvrdí, že na to opravdu má, tak tu smlouvu může dostat. A nechápu, proč by tu smlouvu měl dostávat v momentě, kdy skoro ještě nic nedokázal. Jo, a byl s týmem 2 měsíce. To je prostě hrozně špatně. Každopádně, co se týče Zidana, tak on extrémně riskuje. V Reálu ho fanoušci milují a momentálně je pro ně totálním králem, ale nezapomínejme, že mluvíme o fanoušcích Reálu Madrid. Ty jsou schopní ho po 2 prohrách vypískat a volat po odchodu bez ohledu na to, co pro ně Zizu v minulosti udělal. Pokud byste hledali nejméně vděčné publikum, můžu vás nasměrovat přímo do Madridu, což pro Zidana znamená, že momentálně riskuje svou pozici i status dokonalého, který si v Reálu vybudoval prvně jako hráč a následně ho potvrdil jako trenér. Teď je ale v pozici, kdy se od něj očekávají obrovské úspěchy a určitě nedostane ani sezónu na nějaká zaváhání. OK, teď částečně má výhodu, že už Real nemůže nikde vypadnout, v lize mu bude stačit skončit v první trojici a tady už ho nikdo kritizovat nebude, ani fanoušci Realu, i když oni jsou crazy, ale v létě se očekává velká přestavba, po které na něj bude prostě obrovský tlak. On 3x v řadě vyhrál Ligu mistrů. Všichni budou čekat, že vyhraje tu Ligu mistrů. Cokoliv jiného než vítězství v lize mistrů bude prostě fail. A to je realita, se kterou se Zidane musí popasovat a je to skoro nereálný úkol, protože nemůžete pořád dokola vyhrávat Ligu mistrů. Co mu ale teď nikdo neupře, tak je to první člověk, před kterým se Pérez sklonil. Egoistický prezident Realu Madrid občas působí tak, že si myslí, že mu patří celý svět, ale legendární Zizu byl příliš i na něj. Pérez zkrátka neměl na výběr. Pokud chtěl Zidana zpět, musel odsouhlasit jeho podmínky a sice vám tady neřeknu, jaký konkrétně byly, protože to ani sám nevím, ale dokážu si představit, že mu Pérez musel slíbit asi úplně všechno a klečet na kolenou, aby se Zidane vrátil. Můj odhad je takový, že Zidane chtěl absolutní kontrolu nad týmem, což zahrnuje také rozhodující slovo, co se týče příchodu a odchodu hráčů. Takže žádný takový, že si Pérez někoho koupí, protože je marketingově zajímavý, viz příchod Chamese v minulosti, ale hlavní slovo při přestupech bude mít právě Zidane. Stejně tak by to mělo být při odchodech jednotlivých hráčů. Možná si ukázal na jednotlivé hráče, jejichž příchodem podmínil svůj podpis a to je všechno možná. Ale to už bych se pouštěl do spekulací, což moc dobře víte, že dělám nerad. Raději rozeberu svoji variantu v samostatném videu Práža manažer, kdy řeknu svou ukázku, jak by to třeba mohlo fungovat. V podobné situaci byl před lety Guardiola, když v Barceloně byl za totálního boha díky jeho dominantní éře a prakticky non-stop se spekulovalo o jeho návratu, ale nikdy do toho zpětně nešel. A to si musíme na rovinu říct, že byl v mnohem lepší pozici než momentálně Zidane, který se doslova vrací do kádru, který po všech stránkách zklamal a vyhořel, navíc je podstatné říct, že už v týmu nebude Ronaldo. To může být naprosto klíčový faktor, nejenom co se týče výkonu na hřišti, ale zároveň i motivace, protože když hrajete s Ronaldem, nemůžete makat na půl plynu. To je prostě unreal. On vás prostě dožene k tomu makat víc. Jo, musím říct, že Zidane má pořádný koule, že se chce do něčeho podobného vrátit. Přijde mi to dost bláznivý, ale bude minimálně velice zajímavý sledovat, jakým stylem bude hrát Real do konce letošní sezóny, ve které už prakticky o nic nejde, ale bude tým formovat na příští sezónu. Pokusím se nastínit, jakým stylem by mohl hrát se současnými hráči do konce sezóny, než mu přijdou nějaké posily. První variantou je, že zůstane o rozestavení 4-3-3, s tím, že na falešných křídlech bude Asensio s Iskem, kteří se budou stahovat více do středu hřiště, aby tým připravil na novou sezónu, s tím, že Bale už teda pravděpodobně moc nastupovat nebude a počítá se s tím, že v létě odejde. A nebo taky Zidane může zkusit něco úplně jiného, což by dávalo smysl vzhledem k tomu, že Ronaldo už v týmu není a změní rozestavení na 4-2-3-1 s tím, že se pokusí tým postavit okolo Iska na jeho oblíbený pozici pod útočníkem. Osobně mi tahle varianta k současnému Realu pasuje asi nejvíc a vzhledem k tomu, že očekávám, že Zidane něco změní, mohl by to být právě přechod na 4-2-3-1. Je škoda, že už v letošní sezóně kvůli zranění nemůže hrát Vinicius, ale i u něj bude zajímavé, jak s ním Zidane bude pracovat. Každopádně varianta s přechodem na 4-2-3-1 mi přijde jako nejrozumnější a zároveň by se mohlo i vyzkoušet, jak moc by sedělo tohle ofenzivnější rozestavení, při kterém by mohli mít trochu problémy v defenzivě, ale teď mají prostor to zkusit, jestli to zvládne Modrič s Krosem.
Jo, a nebo budou muset v létě koupit někoho jiného. Možná tady je prostor, kde bych něco změnil a okysličil ten kádr, ale nechme to až do příštího videa Práža manažer. Jenom jedna důležitá věc, sestava vždycky musí být vyvážená a nejsem úplně přesvědčený o téhle sestavě, jestli dokáže být tak vyvážená, jak je potřeba v těch klíčových zápasech. Jo, možná trochu předbíhám a více vám řeknu v Práže manažer, jenom musím vidět, jestli o to máte dostatečný zájem. Do komentářů mi napište vaši ideální sestavu z hráčů Reálu, kteří jsou momentálně v kádru. To znamená, použijte pouze hráče, kteří jsou momentálně v kádru Reálu a nedávejte tam žádné posily a napište mi vaši ideální sestavu, jak byste vyhráli. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neutyče žádný fotbalový video. No a jak jsem říkal, nezapomeňte, v neděli vyjde vlog na mém osobním účtu, kde bude soutěž i o lístky na zápas Brazílie-Česko. Ale protože už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.